Oh. Yeah. Ecco voi. Říkám, kdybych to nepoznal, že bude síla. Strašný kovboj. Síla bude. Pane šéf. Tady Petřík ukazuje všechno, jak má být. Ten párek stál za hovno. Pane, dobrý den, co si dáte? Jednou párek v rohlíku, prosím. Tak to stojí za hovno. Čím si ho dáte? S kečupem. Tak to stojí ještě víc. Motherfuckers so cold, let it bring some guts in my dick.